Co se dá stihnout za 72 hodin? Já si myslím, že se to dá stihnout strašně moc, obzvlášť když je člověk v přítomnosti dětí, protože oni mají ten vnitřní čas trošku jiný. A stihnou za stejnou dobu mnohem víc věcí než my. Jejich čas je mnohem, mnohem delší. Když jsme třeba jezdili na oddílové výpravy, s oddílem Argonauti, jako malý utajený skal jsem jezdil, tak tyhle ty tři dny, přestože to byly tři dny, pro mě vždycky byly strašně důležitý a strašně významný. No, takže v těch tři dnech můžete zažít ty nejdůležitější věci svého života. Jezdím třeba taky s organizací, která se jmenuje Letní dům na pobyty. Letní dům se stará o děti z dětských domů a poskytuje jim takzvanou parteterapii. V praxi to znamená, že celý víkend se s dětma si hrajeme, malujeme a tak dále. A je neuvěřitelné, co se stihne za ty tři dny, jakým vývojem ty děti za ty tři dny dokážou projít, co všechno se dokážou naučit, jak najednou úplně jinak reagují na svět. Takže zdálo by se 72 hodin není moc, ale může to být strašně moc. Takže je to taky hodně, co se dá stihnout za 72 hodin. Představení teda nenazkoušíte, to většinou trvá tak 2-3 měsíce, ale když ráno vyjdu a ráno stihnu třeba, dejme tomu, natočit nějaký komentář k nějakému dokumentu, pak si odběhnu něco natočit, pak večer si zahraju nějaké představení a takhle to jde 3 dny za sebou. Tak do toho nějaký koncert, nějaký zpívání pro děti, potom nějaký rádio a po třech dnech zjistíte, že jste toho stihli tolik, že už byste to rozhodně stíhat nechtěli. Jak bych to popsal dobrovolnictví, jak bych to vysvětlil? No asi, že třeba některý lidi mají pocit, že nějaká činnost nebo nějaká akce je tak důležitá, že ji dělají bez ohledu na to, jestli za to dostanou zaplaceno, protože tu odměnu dostanou nějakým jiným způsobem. A je to věc strašně důležitá. Já jsem to viděl třeba, když jsme dělali nějaký akce s Greenpeace. Těch zaměstnanců českého Greenpeace je kolik? 7 v té kanceláři, víc ne. Všechny ty úžasné akce, jako nedávno byl Řetěz proti dolu, tak tyhle ty akce jsou možné jenom díky dobrovolníkům, kteří to dělají, protože vědí, že to je strašně důležité. Bez nich by to nešlo, bez nich by se třeba neudělal živej řetěz z Německa až do Česka. Protože třeba takové věci jako životní prostředí, to se týká nás Čech. Třeba nás, pardon, nás všech, ne nás Čech. Nebo letní dům by bez dobrovolníků taky nemohl existovat, tak je tam pár zaměstnanců, ale vlastně pobyty, které se potom dělají s dětma, tak by nebyly možný bez dobrovolníků. A to jsou třeba velice často mladí lidi, kteří pracují s dětma, a protože ty děti mají nějaký problém, tak je potřeba těch dobrovolníků hodně, tak jako dejme tomu jedna ku jedný, jedno dítě, jeden dobrovolník. A bez nich by to nešlo, ten to strašně pomáhá, ale on to pomáhá nám všem. Protože když se někdo stará o ohrožené děti, tak vlastně se stará sám o sebe, protože tyhle ty děti, kdyby se o ně nikdo nestaral, no tak co se naučí? Naučí se, dejme tomu, krás, naučí se třeba šlapat chodní holky. No a jednoho dne, až my budeme starý, tak dostaneme klackem po hlavě, protože nic jiného neumějí. A teď budou na nás trošku naštvaný, že jsme se na ně vykašlali. Když to, když se těhle těm dětem věnujeme, kdo ví, co z nich vyroste, třeba doktoři, právníci, až nás jednou starý dětky bábě přejede auto, no tak oni nám zase ten život zachrání. Nebo nás třeba zachrání před exekucí jako vynikající právníci. A taky na nás nebudou tak naštvaný, takže až nás uvidějí někde přecházet ulici, tak nás pod to auto nestrčejí, naopak nás převedou. Děláme to sami pro sebe. Nejsou za to peníze, ale je to strašně, strašně důležitý. Moje zkušenosti s dobrovolnictvím, no nevím, jestli bych to úplně, ale vlastně jo, spadám do té kategorie. Třeba když se dělali nějaký akce s Greenpeace, tak jsem se aktivně účastnil třeba. Jsem se účastně dokázal válet třeba před vládou, když se jednalo o jadernou bezpečnost, nebo potom už jsem aktivně se zapojoval, když jsme jezdili s letním domem, tak jsem třeba se snažil pro děti něco zaspívat, něco odmoderovat a tak dále. Taky jsem za to neměl ani kačku, takže vlastně tuto kategorii splňuju. Hrozně rád jsem dělával Janovi Makáskovi. Jestli ho znáte, ale to je člověk, co se stará jednak o životní prostředí, jinak píše nádherný knížky, jinak pochází ze skautského prostředí, měl přezdívku Javata, nevím, jak je to dneska. No a Ivanovi jsme moderovávali, teda vlastně já jsem mu moderovával večer, kdy se předávali ceny za nejlepší ekologický počin časopisu Nika. Takže nejenom já jsem tam byl dobrovolník, já jsem to moderoval zcela dobrovolně, nikdo mě nehodil, ale
ale viděl jsem spoustu lidí, co ve svým volným čase jenom z přesvědčení dělali strašně závažné a důležité věci. Takže takhle já jsem se osobně s dobrovolnictvím setkal. Vzhledem k tomu, že jsem se rozhodl ho podpořit, tak asi ta moje, ten názor bude kladný. Já bych hrozně rád, aby tenhle ten projekt pomohl, jak to řek, rozmíst informace o tom, že nějaký dobrovolnictví existuje. Takže třeba by se občas někdo dozvěděl o tom, čemu je to vlastně dobré. Že to není žádná socialistická akce Z. No, pro vás, pro pravičáky, je to, že jako my pravičáci konečně vezmeme něco do svých rukou, spoléháme na stát. Pro vás, co jste levičáci, tak naopak to pomáháme druhým, že to je přece tak jako levicový. Takže až jste na jakýkoliv straně politického spektra, dobrovolnictví přesně zapadá do vašeho pohledu na svět. No a protože je pravda, že ne úplně všechny věci fungují v tomto státě, jak by měly, je to na nás. Druhá věc, spolíhat jenom na to, že něco udělá stát, to nás strašně ochuzuje. My lidi jsme lidma jenom proto, že si navzájem pomáháme. Kdybychom to nedělali, tak jsme na úrovni zeber nebo nějakých bakterií, tam to prostě nefunguje, to jsme nějaký stán nebo zhluk, ale právě proto jsme to dotáhli tak daleko, že si udeřila pomáháme. No a součást toho je dobrovolnictví. Proto je ten projekt tak důležitý. Když se dostal, jakože bych se zapojil, jo? No tak jako třeba já potom můžu takhle jako mluvit a můžu třeba někde jako pozovat, to by mě docela bavilo jako něco dělat, jako rukama. Nebo by někdo jako jiný. No nebo tak podle honoráře, že kolik za to dáte, tak třeba se zapojím. Tak asi takhle nějak, no. A kdyby teda opravdu byl čas, tak jo.